Čaunitičky, dneska tu natáčíme jednoho, jak zabijíme panáčka a jdeme na něho. Nemám tu moc dobré zbraně ani věci. Tak, nabili jsme ho. To byla rychlovka. A tak, dejte to aspoň tak 20 lajků na toto video, nebo 20 lajků aspoň. 20 lajků do jedno 20 lajků prostě chci. Tak, a tady máme novou kletičku. Co? Co se vyberám? Vždycky měl štěstí toto. To? A, diamanty. Diamantíky. Máme ještě dlouhá. Zkusíme to znovu. 500. To nevidíte? Nebyli tu. Tak technicky. Vezmeme si na něho něco lepšího. Tak, a jdeme zase na to. Už je hodně doma. Náhodou. Dáme tu. Punk. Ne, já nechci to dát. A ještě poslední čímodu. To funguje. On byl úplně gnásený. Hledal si videjko. Já jsem si mohl stáhnout. Teď zatím ještě odpadám toto. Yes. Už vybáváme třeba toto. Samé koně nacházím, ne, to je dobré. Zatím. Protože si zatím na jednu obrovskou bombu. Protože ta bude dobrá určitě. Nebude dávat takový malý damage jako tyto malinky. Funfu. To funu. Panik. Oh. Ui.
Funufu, to funufu. Uj. A úplně přesně si to tam dám. To tam dalo. To dalo silný. Jdeme. Jdeme. A další koma. Kde to je? Koma. Ajde, to bude jak dobrý. A nemůžeme. Tady se si to ale zále. Musím si to zále. To jsem si. Ladno pič. Gaz bum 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 bum. Granáty na něho vždycky působí, ale to nevidíte, jak už je úplně rmácenej. Viděl. Tak a tady to můžeme ukončit a ahoj!